Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám u dalšího videjka. Dneska máme Roblox. Ano, Roblox. A když tak, sorry za logy, ale nevím, proč se to loguje. A máme tady Piggy, protože jsem dostal komentář, abych si zahrál Roblox. Takže ho máte tady. Co to je za mapu? To ani neznám. Když tak, napište mi sem, jak se to hraje. Já absolutně nechápu, jak se to hraje. Mám to zaplý po druhý životě. Akorát jenom vím, že je tady Piggy, a já z prasátko Pepina. A to byl von. Ono. Tam je ta, ty jsou ty Ziggy a Zugi. Jo, tohle, kam? Tohle je Ziggy a tohle je Zugi. Originální jména ode mě. Tak by se měl jmenovat. Jo? Něco. To jen třeba sem. Wow. Kamo. Tvar. Já umím procházet přes zdi. Au. Jako zabila Piggy. Já ti nebudu... Proč to je v tom ohništi? Nedám ti mrkev. Moje mrkvička. Moje. Jo, tady mu... Že jsem v nový hře a jsme úplně na posledním čepru. Kolika je tady Georgie. Georgie. Taková, jo, dobrý, tady se skvěle. Ok, takže já doufám, že se vám video líbilo, dejte like, jestli se vám nelíbilo, tak dejte taky like, dejte odběr se zvonečkem, aby vám neuniklo žádné nové video, a mějte se a zatím čau.